Ahoj. Moje dnešní zamyšlení má název Otcův pohled. Jo Croissant, manželka bratra Efraima, zakladatele komunity blahoslavenství, ve své knize Žena neboli kněžství srdce píše. Pochopila jsem, že kontemplování vlastní ubohosti může skončit ve slepé uličce, malomyslností a dokonce bez naději. Existuje lepší cesta, jež vede ke štěstí jistěji, a sice neohlížet se na sebe, nýbrž nechat Otce, aby na nás zhlížel, a my se tak ocitli před jeho pohledem, jenž je plný lásky a něj. Určitě. Určitě je lepší vystavit se Otcovu pohledu a nekontemplovat vlastní ubohost. S tím souhlasím. Na druhou stranu jsem přesvědčený, že každý potřebujeme zrcadlo. A nevyhýbat se tomu, aspoň občas se do něj sami na sebe podívat. Na co potřebujeme zrcadlo? No to je jasné, protože bez zrcadla sami sebe, svou tvář, nedokážeme vidět. Leda snad kromě fotky nebo nějakého jiného obrazového záznamu, což ale bývá neaktuální. Ovšem, hodně záleží na tom, jaké zrcadlo používáme. Zda a nakolik náš obraz, který v něm vidíme, odpovídá skutečnosti. Jak jsem se dočetl, roku 1964 popsali psychologové Arthur Traub a James Orbach zvláštní typ zrcadla. Jehož parametry bylo možné ovládat, takže mohlo různě zkreslovat a mohlo být nastaveno i do podoby nějak neskreslujícího obyčejného zrcadla. S tímto zrcadlem autoři konfrontovali skupinu dobrovolníků. Každému z nich byla nejprve v zrcadle představena široká škála jeho zkreslených odrazů a poté byl vyzván, aby zrcadlo seřídil tak, aby neskreslovalo a aby odráželo jeho pravou podobu. Co myslíte, jaké byly jejich reakce? Někteří prý vůbec nebyli schopni se do tohoto zrcadla dívat. Jiní začali brzy trpět nevolností, bolestmi hlavy a jinými obtížemi. Mnozí z nich po několika minutách svých pokusů uvést zrcadlo do správného stavu ostýchavě přiznali, že zapomněli, jak vypadají. Někteří naléhavě žádali, aby si směli sami sebe prohlédnout v obyčejném zrcadle, než budou pokračovat v experimentu. Je zajímavé, jak metaforu zrcadla používá Bible. V Jakubově dopisu čteme: neboť je-li někdo posluchačem slova a ne tím, kdo je činí, ten se podobá muži, který v zrcadle pozoruje svou přirozenou tvář. Podíval se totiž na sebe a odešel a hned zapomněl, jaký byl. Kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá, kdo se nestane zapomnětlivým posluchačem, nýbrž činitelem skutku, ten bude blahoslavený ve svém jednání. Ano, Bible jako Boží slovo je rozhodně tím referenčním neskreslujícím zrcadlem, které nám umožňuje vidět sami sebe takové, jací skutečně jsme. Jenže jak to, že v něm různí lidé vidí různé věci? Proč právě mnozí velmi upřímní a ryzí lidé v něm vidí hlavně to, co všechno je na nich špatně? V čem chybují, v čem jsou ještě nedostateční, v čem nejsou dost proměnění, co jim nejde, čeho mají naopak příliš a tak dále. A přitom v textu, který jsme četli, se mluví o tom, že blahoslavený ve svém jednání bude ten, kdo se zahledí do dokonalého zákona svobody, ne do dokonalého trestního zákona. To je důležité, protože pokud budu Bibli číst jako trestní zákoník, co se musí, co se nesmí a za co je jaká sazba, mám velký problém. Jak říká C.S. Lewis, zákon se podobá zrcadlu, které nám ukazuje naše chyby, ale nemůže je odstranit. Co tedy potřebujeme? Dívat se do zrcadla Božího slova, ale mít je nastavené správně. Učit se na sebe dívat tak, jak se na nás dívá on. Proto tak nutně potřebujeme to, co říká Jo Croissant, jak jsem to četl na začátku. Nechat Otce, aby na nás zhlížel a my se tak ocitli před jeho pohledem, jenž je plný lásky a něhy. Možná se jeho pohledu bojíme. Máme strach, že bychom v jeho očích našli výčitku za všechna jeho očekávání, která jsme nenaplnili, za všechny příležitosti, které jsme nevyužili, za nevyznaný hřích. Ale to je zbytečná obava. Jeho pohled je plný něhy a lásky. A právě to, jak se on, Otec, dívá na nás, uschopňuje nás naučit se nahlížet i sami na sebe jinak. Vírou.
Jak píše Max Lucado, tvé oči vidí tvé pády, víra vidí tvého spasitele. Tvoje oči vidí tvou vinu, víra vidí jeho krev. Tvé oči vidí hrob, víra vidí město, jehož stavitelem a učinitelem je Bůh. Tvé oči se dívají do zrcadla a vidí hříšníka, nešťastníka a porušovatele slibů. Ale podíváš se do zrcadla vírou a vidíš marnotratného syna v novém rouchu s navlečeným prstenem milosti a otcovým polibkem na tváři. Tak se s vámi rozloučím a požehnám nám slovem, které pro mě osobně je opravdu velkou útěchou. Nejde o to, nač se dívá člověk. Člověk se dívá na to, co má před očima, Hospodin však hledí k srdci. Tak ahoj a nezapomeň. Pravda o tobě je, jak tě vidí on. A jeho pohled je plný něhy a plný lásky.